Nevím, jak to děláte, ale prostě když dneska v 11 hodin a 3 minuty jsem natáčel z balkonu, jak ve Zlíně pršelo a říkal jsem si, jestli vůbec dneska nějaká akce proběhne, tak tady krásně svítí sluníčko a to si myslím, že opravdu stojí za to. A navíc budeme mít prostě úžasný den. Dovolte mi, abych teďka pozval sem na pódium za mnou starostu obce Spytihnev, Víta Tomaštíka. Můžete jí zatleskat, nebojte se. A senátora parlamentu České republiky Patrika Kunčara. Milí přátelé, vítám vás ve Spytihněvi. Informace nemám téměř žádné, jenom bych vás chtěl tady přivítat a pozdravit. My jsme před 10 lety přišli s tou myšlenkou oslav svátku Spytihněvi, protože svým způsobem jen málo která obec má možnost oslavit jmenin své obce pořádat. Napadá mě v podstatě jenom Miroslav a pak už jenom Spytihněv. Takže máme výjimečné postavení tím, že máme tak skvělé jméno a my jsme před těma 10 lety v podstatě vůbec nevěděli, jak na to zareagujete. Tím, že ta akce přežila, nebo dneska má to 10. výročí, tak si myslím, že si dovolím říct, že se ujala a jsem rád, že jste přišli a věřím, že nás podrží i počasí a že si dnešní den užijeme. Já bych vám všem chtěl popřát k meninám vaší obce všechno nejlepší a příjemnou zábavu, ať si ten dnešní den skvěle užijete a ať se dobře bavíte. Tak myslím si, že tou největší hvězdou bude Michal Hruza se svojí kapelou. Určitě se máte na co těšit, co se týká kouzelníka a iluzionisty Tomasiana. No a rock popová kapela Aventis z blízkých napajdel, ta vlastně bude dneska zakončovat. Dámy a pánové, Papčice! Co by má hubienka sladká nebíla, co by má hubienka sladká nebíla, když něju moja, když něju moja mamka sladíla, když něju moja, když něju moja mamka sladíla. Spala bych spala, ale ne sama, spala bych spala, ale ne sama. S takovým synkem pod rozmarínkem jako já sama. S takovým synkem pod rozmarínkem jako já sama. Ten sousedů syn, to je čeledín. Ten sousedů syn, to je čeledín. Má očka černé, líčka červené, spalo by sa s ním. Má očka černé, líčka červené, spalo by sa s ním. Prsteneček, prsteneček, modré očko, prsteneček, modré očko, proč ja nechceš galanečko? A já bych tě ráda měla, kdyby má ti nebránila. Ale ženě má ti brání, ale ženě má ti brání, že ty nejsi šohaj švárný. Už sání to stalo, co sání mělo stát, už ňa ten květušek nemůže obestat. Vždycky jsi říkával, že mě nic nebude, už mě vžucho půjčí, ta jak hora půjčí. Dobrý den, já jsem dneska do vaší obce zavítala, protože bychom rádi pomohli Šimonkovi, který je z vedlejší obce Babice a onemocněl aplastickou anémií. K záchraně jeho života je nezbytné, aby dostal transplantaci kostní dřeně. Samozřejmě ten nábor, který tady u vás v obci, ale i v jiných obcích, městech realizujeme, tak není jenom pro Šimonka. Je prostě i pro ostatní, nejenom děti, i dospělé pacienty a pokud se zapíšete, tak samozřejmě můžete pomoci zachránit život. Okolo Bůhlo! Kde bude nocou?
přijdu ráno od Aničky. Se pohodlně usaďte a dobře poslouchejte, protože texty, které píše David Vacke, opravdu stojí za to. Kolik lidu slavnosti sroceného, dle tohoto srocení soudím, že dorazil jsem tam, kam moje kroky dorazit chtěly. Však pivoj vždy najde to, co hledá, však podivné jest, že nikde knížete Spytihněva, ni kněžnu Libuši, můj podivuhodně bystrý zrak, nenachází. Nu, nebude na škodu ujistit se, zda jsem skutečně tam, kde se domýšlím. Hej, kastníku zdejší, koná se zde dnes slavnost na oslavu svátku knížete Spytihněva? Ano, výborně, děkuji za tuto rozsáhlou rozpravu. No, vypadá to, že místo i čas jsou správnými. Kde však vězí jeho knížecí výsost? Kde pak vězí? Kde vězí Spytihněv? To je otázka, na kterou bych také ráda znala odpověď. Ale co v tomto čase a místě pohledáváš ty, Bivoji? Ale, sestra ženy mé, drahá teto, co tak z hurta? Ano, z hurta. Již před rokem se moje sestra Kazi, choť tvá, chtěla zúčastnit této krásné slavnosti. A jelikož si do dalšího kance dovláčel... A mám snad to statné zvíře tahat v síťovce? Dovláčel. A má sestra tak místo slavení zde, v obci nesoucí Spytihněvovo jméno. Musela bourat a porcovat a špikovat. No však já také nezahálel. Nasbíral jsem dva sudy šípků na šípkovou omáčku. Jimi k šípku z šípky, Bivoji. V tomto roce se ztratěši vse převelice na výlet do Spytihněvy. A jsem snad já příčinou její nepřítomnosti? Stěžovala si mi sestra, že pravil si toto. Ano. Moje milá Kazi, dostali se ke mně vzkazy, že v Spytihněvi chlípných chlapů dost a duchy, co spustit s tebou chtějí se do nestoudností. Proto než se vydáš o ním směrem, budu opatrnosti já věren a zkontroluji, zda cizoložné lože důvodem tvých rejdů není. Ach můj bože! Och, cože? Já unatrý Bivoj, že bych byl schopen žárlivosti, drahá švagrová. Toho já jsem dalek. To tě moje milovaná Kazi milně informovala o příčinách mé přítomnosti s té. Omlouvám se. Žiž nějakou chvíli naslouchám vašemu košatému rozhovoru. Sestro Libuše, jak šťastné to shledání s mojí milovanou sestrou. Teto. Kněžna Libuše, švagrová moje, jedna ze dvou nejmilejších, ty také zde. Teď lze věšet na nos bulíky, ale Libuši, to jsem rovno mohl zůstat doma a pohrávat si skanci. Také mne mrzí, že naše sesterské trio nezazáří v Spytihněvi v plné síle. Ale teto, musím Bivoji dát za pravdu. Cože? Libuše, za pravdu vy mě? A v čem? No sestro! Snad nevěříš více tady švagru, nežli krvi svého rodu, sestře tvé a mé a naší Kazi. Jen netuším, proč zde stojí Bivoj místo Kazi, ale že by Bivoj, muž, kterého příroda obdařila nebývalým svalstvem a fyzickým výkonem a na jiném zase pošetřila, dokázal mluvit ve verších. No tak teď nevím, Libuše, zdali mám být ti za tvá slova vděšen, či cítit se uražen až do korku kostí. Korku? Slova se ti pletou v tomto horku. Libuše, musím se poklonit před tvou moudrostí a dát ti za pravdu s tím veršem.
Cože je to ten verš? No, tak vypadá to, že mohu být vděčen za svalstvo. Všemohoucí někdy šetřil, kde mohl. Vyvoji? No. Všemohoucí, to myslíš zpětí hněva? No, by to... Oh, sestro Teto, mluví ti stříbro, mlče ti zlato. Na druhou stranu dobře, že knížete připomínáš. Dle postavení slunce soudím, že již nastal čas jeho velkolepého příjezdu. Ano, tak jest, i když já nesoudím podle postavení slunce, ale podle množství piva, které proteklo místními pípami a hrdly současníků. Jestli pivní prameny vyschnou, než přijede kníže, tak bude velmi nešťastný. Pravdu tiž, Vyvoji. No? I mě před rokem pravil spíti hněv, ať vyčkám, než spláchne žízeň třemi žejdlíky pěnivého moku a teprve pak mi ukáže, co je to štěstí. Sestro! V letošní slavnost se nehneš od mého boku. Oh. Je, co je to za pěknou písničku? Ha, to se zřejmě místní ugatové svolávají klonu. Oh, to velký kníže, ve ještě větším oři, se blíží k svému cíli. Ale kde je? Ah. Oh, kníže. Kníže, on se mu nechce. Krásný. O, děkuji. Krásný. Sváteční den vinšuji, lidé spitihněvský. A zdravím také vás, družino převzácná, časivé knížecí pamatují. Nejen časy knížecí, Spitihněve. Moje sestra právě před chvílí vzpomenula, jak si zcela knížecím způsobem chtěl opiven učinit ti šťastnou. Och, kněžno moje milá, tak se vítá kníže Spitihněv. Navíc v den, kdy slaví velkolepě svátek v obci, kde jeho jméno svítí na tabulích. Když do obce vjíždíš, i opouštíš. Však neboj. Také tě vezmu sebou na košt zlatavého moku. A možná i padneš na kolena. Drahý Spitihněve, moje sestra je kněžná. Ty na kolena nepadají. Milá Teto, je vidět, že jsi ještě neochutnala zdejší kolenatou specialitu. Před tou mnozí padli rovnou na zadek. Ano, to je pravda. Slyšel jsem, že zde z kolen vepřů vytváří nevídanou laskominu. Toť také důvod mojí přítomnosti zde. Chtěl bych tento recept přivést domů mojí milované Kazi, aby mi... Zlatý hřeb je zde. Je to tradice. Nu zpátky ke gastronomii, aby mi takto mohla doma připravovat kolena kanců. Ne takto. S dovolením bych ukončila tuto kulinářskou diskusi. Já taky. Neboť je dosti možné, že dříve, než padnu na zadek já, z důvodu omámení zdejším pokrmem, padne na své pozadí z mnohem větší výše tady kníže, až bude se snažit opustit sedlo jeho oře. Sestro, ty jsi se opět dívala do časů budoucích? Ne, viděla jsem jen knížete se sedat v letech předešlých. Dosti nejapných poznámek. O. Pravda, to zvíře trpí občas jistou své hlavostí a není zcela jednoduché dosáhnouti bez karambolu pevné země, nicméně pokusím se o to. Tedy odstupte. A ty, ženo Šafářova, přidrž uzdu ještě o něco pevněji. Přátelé, držme si palce. I koně. Koně hlavně. Hou, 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 vatanaj. A? Jenom kníže najde správné místo do skoku. Ano. Jdu na to, skáči. Oh. Hop, hop. Oh, hurra, hurra. Hurra. Děkuji vám všem. A nyní prosím,
Postarej se o mého přítele. Ne, kdepak já s námou nikam nejdu, jak jsi se tady. Přítelem myslím koně Bivoji. A nyní potlesk pro mého přítele. Děkuji. Přítelem myslím stále koně, vole. Ano, volem myslím tebe, Bivoji. Je to vskutku šlechetné zvíře. No, kamec. Kníže. Kníže, vítej tedy na zemi Spitihněvské v roce 22. tisíciletí třetí. Och, jak volně se mi opět dýše a jak plno očekávání je moje duše. Mám obavy, že jen u duše nezůstane. Spitihněve, vydejme si tedy vstříc pivním a jiným vzpomenutým radovánkám. Bivoji, toť myšlenka hodná skutečného muže. Nuže? Ach, ano, ne. Libuško, ne. Málem bych zapomněl, ještě tvá věštba. Já co věštba? Pípu vidím, a hospodu taky, tak... To přece vidí každý, ale vidět věci budoucí, to dokáže jen moje sestra Libuška. No, tak tedy hleďte s tím trochu pohnout. Vidím radnici místní a urnu, jež se zastupitelstva dotýká. Asi někdo umře. Budou volby a to je někdy ještě větší tragédie. A vidím jméno, jenž od podzimního věku roku tohoto starostovat bude Spitihněvy. To jméno zní... Dost! Konec výletu do budoucnosti. Milá kněžno, prozradíš jméno a za rohem dostaneme pivo. No, výborně! Chrstnuté do obličeje. Aha. Zvláštní zvyk. Nechme volby volbami a vydejme se vstříc veselosti, která zde dnes čeká na všechny, kteří se veseliti chtějí. Vzhůru, přátelé drazí! Prosím. Dámy a pánové, váš potles patří Pavlíně a Jiřímu Hejcmanovým, Davidu Vaculíkové, Teresce Hrabalové a samozřejmě také Davidu Vackému, který, jak jsme říkali, napsal a vložil do úst tady tyhle ty texty. Tak ještě jednou moc a moc děkujeme. Sečená tráva zelená, ale koské pane denky jako malena, ale ne všecky, jenom nekere, které mají na rukách, co pantle zelené. Ej, žalo díča, ej, žalo trávu, trhalo modrů lalíju. Došli na ňu Turci, vzali ju. A když ju vzali, do vozu dali, odvezli ju až za Dunaj. Bude-li ti zle, zavolaj. Na lopeníku kopka sena, dnes bylo dívča, už je žena. Na Javorině ještě větší, jaký to kačo pěkně svědčí. Pomožte mě na sušínu, já jsem malá nedosínu, až vy mě tam pomožete, všetci za mnou polezete, všetci za mnou polezete. Svět se přece točí dál.
jistě, že všechno mluví, začíná brzy, budeš cíl, se to je trh, vydrž ještě chvíli, to bude. Zajímavé.
Zkoušíme, jestli zpívají chlapi či ženy lépe, že? Tak ženy mají přednost. Děvčata, připravte se. To je tady někde u toho, za Husí Lhotou, já už jen. Raminka jsem chtěl. No, ale naše. Jo, vaše přímo. Jo, takže z Pomeranče se najednou stalo ukradené Raminko z Malenovic. Bye.
co na první moment může nějak vypadat, může ve skutečnosti něco jiného znamenat. Když budu chtít, abyste viděli a dokonce i slyšeli, že trhám kusy papíru, některým z vás se může zdát, že to skutečně dělám. To se ale nikdy nestalo, protože to je jen iluze a klam. Díky. Díky za skladbu. Budu potřebovat jednoho dobrovolníka. Pojď za mnou, ty jsi takový sympatický chlapec, pojď za mnou. Já to průběžně kontrolovat. Je to v pořádku, děti? Je to v pořádku? Tady mám pro vás krátký a do třetice mám, Michal, co? Pro vás střední. Když si ty provazy nahoře srovnám do roviny, můžete vidět rozdíly v jejich délkách. To je logický, že jo, Michal? Ale logika přestává platit, pokud mi jich takhle lustru a potom je natáhnu do stejné délky a skutečně mám jeden, mám druhý a třetí stejně dlouhý pro vás. Michale, já tě tu krásnou iluzi naučím, ale nejenom tebe. Dávej dobrý pozor, vezmeš si jeden konec do dlaně, koukneš a on ti vyskočí takhle na druhé straně. To samé, Michale, uděláš s tím druhým koncem. Vezmeš si ho takhle do dlaně, koukneš a máš opět jeden provaz, tak jako když jsme začali. Letíš je to jasný, výborně. Michale, posiluješ, děláš nějaký sport? Vidím, že máš na sobě dres, co děláš? Fotbal, florbal, super. Michale, až budeš doma to iluzi trénovat, nikdy za ty konce moc netahej. Protože když zatáhneš moc, tak je utrhneš. A to je nepříjemná situace, protože nám zůstane pro vás bez konců. Ano, tak budeme počítat, pojďte. Jedna, dva, tři. A máme opět jeden pro vás, jako když jste začali, jste výborní, zatleskejte si. Michale, zajímavý suvenýr, tak je tady nějaká dobrovolnice, chtěla bys ty? Ty se zhlásila první, tak oběhni to za mnou, my ti zatleskáme, velký potlesk. Krátce, Maja nebo Mája? Mája, jako ta včelka. To je krásné. To je krásné. Májo, podívej, já tady mám celou řadu různých karet. Vidíte, že každá jiná, že jo? To dokonce uvidí i diváci v zadní části. Já budu potřebovat, aby si jednu vybrala. Vezmi takhle prst a položíš prst na jednu z těch karet, kterou budeš chtít. Tuhle? Tak já ti ukážu, sleduj, nikdo kromě tebe, nebo takhle, já to ukážu tobě, nikdo nic neříkejte, ukážu do diváku, položím jí zpátky a takhle ji zamíchám. Májo, zatím je to podobné tvé kartě? Je to podobné její kartě? Yes, tak zatím jsme na dobré cestě. Podívej se na mě. Super, na tobě je skvělý, že vůbec neumíš lhát. Gratuluju rodičům a jedeme do finále. Hele, myslím, že to mám. Jsi připravená na svou kartu? 3, 2, 1, teď. Co ne? To je nějaký kor? Já si sradu. Prosím vás, děti neznají karty. Já se zeptám, viděl někdo z rodičů tu jejich vybranou kartu? Byla to tahle, že? Vy jste se domluvili. Já jsem nějakou. To není ona? Byla to jiná? Hele, tak počkejte. Já mám záložitý plán, přátelé. Kdyby něco podobného nastalo, to se ještě nikdy nestalo, se přiznám. Tak srdíš, není tvoje karta. Tohle je balíček s kartama, ta tvoje někdy uvnitř. Díky moc, díky. Vážně, díky. Díky moc, díky. Tak to někdy prostě chodí, jo? To je možná tím počasím, je fakt teplo se udělal, jo? A mimochodem,
teď už to můžeš říct, jaká byla tvoje karta? Srdcová královna, jako kvéčko, jo? Sorry. Podíše? Tak, super. Ty jsi vybrala kvéčko srdcový a když se podíváš, Májo, to je přesně karta, kterou jsi vybrala. Tohle sloveně je pro tebe. Děkuji ti za spolupráci. Velký potles pro Máju. Díky moc. Všechno dobře dopadlo. To byla Mája. Hlavně nestrácet hlavu. Všechno to dobře dopadne. Chytněte se ručičkama tady za ty madla. Připravte se. Dobrý? Počkejte, já jsem si ještě uvědomila, Roberte, vy jste takový nervózní. Já si vás ještě zajistím, abyste mě neutekl. Teď už to maximálně můžete dojít na kolečku. Ale hlavu už nevytáhne. Roberte, máte životní pojistku? Jo. Jste ženatej? Nejste. S kým se šábnu? Tamhle si vás natáčí, tak jestli chcete naposledy něco říct, vzkázat rodině. Ne? Dobrý. Tak jo, tak jdeme na to. Ono se někdy stane, ukažte. Jo, to bude. Ale přeci jenom, ona ta hlava někdy tak jako vystřelí, tak když tak chytejte. Tady mám velké. Děti, radši si sedněte. To bude taková poslední věc, kterou uvidíte. Takže soustřeďte na to už zrak. A jdeme na to. Tak a publikum mě pomůže. Odpočítáme to na tři, jo? Tak jdeme na to. Raz, dva, tři. Dobrý, je tam. Robert přežil. Mrkev je přece krutá. Roberte, počkejte. A velký potles pro Roberta, protože Robert si to opravdu neuvěřitelně zaslouží. Velký potles. Eriko, kývněte ano nebo ne před malým okamžikem. Cítila jste na svém těle jemný dotek? Ano. Mohla by se pravé ruky ukázat, kde na těle to bylo? Nos. Mohla byste na prstech pravé ruky ukázat přibližný počet, kolikrát to bylo? Dvakrát. Díky. Eriko, za malou chvíli se vás znova budu z lehoučka dotýkat. Pokaždé, když na svém těle ucítíte lehký dotyk, zvednete celou pravou paži úplně vzhůru a poté ji hned spustíte dolů v rytmu této hudby. Rozumíte úkolu? Připravte se. Za chvíli půjdeme na to. Dámy a pánové, tito lidé jsou velmi propojení. Jde vidět, že k sobě opravdu patří. Prosím, obrovský potlesk pro oba. Byla jste skvělá. Děkuji za spolupráci, oni vám to potom vysvětlí. Děkuji i vám, byli jste skvělí, nezapomeňte si věci tam, co jste si položili všechno. No a dejme jim ještě jeden velký potles na cestu. Díky moc. Díky. Tak, díky za skladbu. A kde máme? Tak, jestli můžu poprosit, dobrovolník je vždy vítaný, ano, nechte si věc. Super. A teď pojďte ke mně, podívejte se, že každá karta je jiná. Víte co, vemte si to a prohlídněte si to sám. To bude úplně nejistější. Nádhera. Vy jste někdy dělal kouzelníkovi asistenta? Ne. Ale máte zkušenosti. Super. Jednu kartu si vyberte ven.
kterou chcete, ale požádám vás, vy tu kartu budete podepisovat, bylo by fajn, aby nebyla celá potisklá, takže třeba nějakou dvojku, čtyřku, šestku, ESO, vyberte. Aby se pěkně vyjímal na vaší kartě váš podpis. Máte jednu kartu? Já ji můžu vidět, já už to znám, takže je to v pohodě. Je to dvojka Kárová, chcete ji? Dám vám možnost naposledy vyměnit vaši kartu. Necháte si ji. Chcete vyměnit? Dobře, ne, mám stranu, jasně, vemte si to, vyměňte. Tak, a to je dvojka srdíčková, to jste udělal dobrou změnu, to je lepší karta. Dvojka srdcová, vezměte si ji prosím, tady máte připravený lihový fix a velkým písmem mi tam napíšete vaše jméno, příjmení, adresu a číslo účtu plus PIN. Nebo jméno a příjmení bude stačit. Tak, děkuju moc, zadělejte prosím, držte fix, možná ještě budeme potřebovat. Tak, přátelé, Petr si vybral, dokonce vyměnil, že jo, a poté podepsal tuhle kartu. Tahle karta je bez debaty, jediná svého druhu, jiná taková na světě neexistuje. A teď sledujte, Petře. Já ji teď takto, jak je podepsaná, uchopím, vložím ji do balíčku, zasunu ji dovnitř a za chvilku se pokusím vaši kartu najít neuvěřitelným způsobem. V této fázi si mě diváci ptají, hele, mohl bych si ten balíček zamíchat? A já vždycky říkám, že ne, ale vy jste strašnej sympatiák, udělám výjimku. Dejte mi ten, tu fixu, tohle si vezměte, zamíchejte, stačí jenom zlehka, jednou nebo dvakrát, trošičku jen. Já to můžu vidět, to je v pohodě. Je zamíchaný, držte ho takhle nad hlavou, ten balíček, a já si půjdu pro pomůcku, bez které bychom to nezvládli. Bude to tahle velká krabice. Dejte mi prosím celý balíček. Všechny karty hodíme dovnitř. Musím vybrat jednu osobu, která se na to fakt bude hodit. To bude složitý výběr. Wow! I'm looking at you, and I see.
nejdrahější asistentka, co si člověk může ptát. Velký pokles pro ní, ukloníme se, byla si skvělá. Můžeš jít na své místo, princezno, děkujeme. Dámy a pánové, Tomasiano a Kelly! Přinesla, můžu ji zničit, mám pohledy. Ale za malou chvíli přímo před váma tady v tom místě budu dělat šilenosti, který prošel fyziku. Salut! Ale vidíte, že je takhle rovná? Je to vidět? Já ji zkusím vyvážit, sledujte, dva, dva, teď to přijde, hele. Ale trošičku se, vidíte, jak už to začíná, to tu vidíte. Vidíte to? Hele, je to šilený, ano, to funguje, když uděláte tohle, hele. Ty se zohne úplně. Pojďte se, budu potřebovat někoho ruku, takhle na rovno. Já jim musím, a ona rupla. Já jsem chtěl narovnat, dokázat zbytek a to už neudělám. Tak tohle si necháte líp. Ono by to chtělo standardní vizičku, ono tohle je asi jiný matroš. Já jsem chtěl narovnat, ale než nešlo to. Hele, to je asi nějaký šmej. Normální ocelovou větličku. Oh!
chlapů. Pánoví, tohle dáme vědomou. Odrůstáš chlapeckým cedlíců. Neslyšíš holubí cíder šum. Já se přijde a rozjede to.